Pane Štěpáne, co je to vlastně česká energetická politika? Co je její obsahem? No, to je krásný dotaz, jednoduchý, stručný, ale k jádru věci. Česká energetická politika, tak i jak byla přijata, je jeden obrovský neskutečný podvod. To je největší podvod v historii České republiky, který tady byl, protože to vlastně znamená zničení ekonomiky, zničení energetiky, zbídačení lidí a tak dále. Celá ta energetická politika je založená na Green Dealu a na tom, že vlastně emise CO2 jsou škodlivé a díky tomu musíme platit emisní povolenky. Už nejenom, jako je to dosud velký průmysl, ale bude se to týkat i obyvatel a bude to u budov a tak dále a tak dále. Takže vlastně si řekněme, co je tím obsahem. Vláda říká, nebo vůbec i Evropská unie, emise CO2 jsou strašlivě škodlivé. My ale víme, že obsah CO2 ve vzduchu je 0,4%, takže zanedbatelný. Člověk svojí činností ovlivní jenom 3% emise a tak dále. Zdrojem emisí vůbec není člověk, ale jsou to oceány, sopky a tak dále. A základem, bych řekl, těch emisí CO2, nebo ty vznikají tehdy, jestliže je tady sluneční aktivita. Sluneční aktivita probouzí, právě i vyvolává emise CO2. A tyto emise CO2 jsou pohlcovány vším zeleným. Jestliže je těch emisí CO2 nadbytek a velký nadbytek, tak jako to bylo v historii lidstva vícekrát, že tady bylo i 10x více zvířat, než je teď, tak vlastně nastává to, že celá zeměkoule se zazelená. Krásně se zazelená, všude je zeleno, lesy, pole, všechno, rostliny, prostě všichni budeme nádherná džungle, plná zeleně. A až rostliny to CO2 pohltí, které potřebují ke svému růstu, vyrobí z něj kyslík, důsledkem potom je vznik mraků a déšť a všechno to, co potřebujeme, to znamená ten přírodní cyklus, který potřebujeme, tak až se to vyrovná na normální úroveň, no tak emise CO2 klesnou a zase tady té zeleně bude mít. Je to úplně normální, příroda si poradí. Neboli ten princip, ten základ, který oni říkají, že teda emise CO2 jsou škodlivé, je přesně obráceně. Emise CO2 jsou užitečné, a ať jich je jakékoliv množství, vůbec to nevadí. A na tomto je postavená naše energetická politika. Emise CO2 jsou škodlivé. Emise CO2 vznikají, a teď jsme u toho, fosilní paliva, uhlí, budiš. Ale tam ta podstata tři věci je, že je tam asi 1000 škodlivých látek, CO2 je jenom jedna. Jo? Tak omezit uhlí, budiš, do určité míry. Pak je tam plyn, fosilní palivo, ale ten má účinnost 95%, ty kotle, které máme doma povinně, ty kondenzační. A oni v rámci energetické koncepce chtějí ze zákona ty kotle zakázat s účinností 95% a nahradit je těma, bych řekl, solárníma elektrárnama, z kterých se nic nevyrobí, nula, nula, nic prakticky. Jo? Od roku 10 do 30 vyrobíme za 1 000 000 000 Kč 2% elektřiny, kterou potřebujeme. Takže kdybychom se tady dohodli, tak ty 2% ušetříme, ono ta spotřeba elektřiny klesá. Jo, takže tato představa teda, že tady jsou solární elektrárny a tyto solární elektrárny, že vyrobí elektřinu čistou a bezemisní, to není pravda. Musíte k ním přidat i podpůrné zdroje. A ty podpůrné zdroje mají řadu nevýhod zase. Jo? To znamená, když byste bral plynové elektrárny, tak ty mají účinnost, dejme tomu, kolem 40%. Tak ty fotovoltaické elektrárny, které téměř nic nevyrobí, anebo v určitých okamžicích vyrobí tolik elektřiny, že to nelze spotřebovat a způsobí to blackout, tak jsou doplněny zdroje s účinností 40%. Takže kotle s účinností 95% zavřem ze zákona.
kot a nahradíme je paroplynovými elektrárny s účinností 40%. A vláda tvrdí, máme tady plyn a ten plyn bude platit vysoké emisní povolenky. Ale to budou jejich paropliny, protože z těch kondenzačních kotlů by se neplatily žádné. Tak se musí zrušit. A tady vidíte úmysl té vlády, jak nás zlikvidovat. Zcela jednoznačně. Jo? Takže to je plyn. Potom teda dřevo. Dřevo nesmíme používat, protože zase zdrojem emisí CO2. Jenomže to zdroje při spalování dřeva, tvrdýho dřeva, v dobrých kotlích, v dobrých, tak účinnost 80%. Zase tady proti tomu máme fotovoltaiku s těma 40% paroplynama. Co to je? Kde je to lepší? Takže zase minimální peníze za emisní povolenky. I kdyby to bylo pravda, jo? Jakože by se měly platit, což není pravda. Jo? To znamená, to už máme, nebude se používat uhlí, nebude se používat plyn, nebude se používat dřevo. Takže co se bude používat? Jako od někdy října do března z fotovoltaik nevyrobíte nic. Ale to je základ naší energetiky. Do toho dáme biliony korun. Jo? Takže to nic. A nahrazený to bude čím? Víme, že tepelný čerpadla, ta německá energetická koncepce říká, ano, tepelný čerpadla, to je skvělý, ale ono to má vysokou spotřebu elektřiny a taky to kolísá, no tak je vlastně zakáže. My vám kdykoliv řekneme, že je musíte vypnout. Takže fotovoltaiky nic nevyrobí, zakážem tepelný čerpadla, protože by nám rozhodili síť, jo? Takže co nám zbývá jádro? No v Německu není, u nás se bude stavět Dukovany první, ten další blok nový v roce 36 údajně, nevěřím tomu ani náhodou, že to tak bude, to znamená, bude to někdy v roce 40 a ty další až ty čtyři bloky celkem po roce 50, neboli nedostatek elektřiny, zcela jasně. A obrovský nárůst emisí, protože ty podpůrné zdroje s nízkou účinností, což jsou ty paropliny, ty vlastně budou zdrojem vysokých emisí. Nebo jako Poláci a Němci, když si vyžádali výjimky, tak budou provozovat ty uhelné elektrárny až do roku 50. My je zavřeme za 2 roky, ale jako jediný. A my jako Češi taky nejvíce zaplatíme za emisní povolenky v celé Evropě. Jo? Takže toto je koncept, toto je obsah této koncepce. Je to zahalený právě tím, jak jsou emise CO2 škodlivé a jak vlastně v roce 50 se dostaneme k bezemisní, dá se říct, situaci. To vůbec není pravda. Ty emise se zvýší, ne že sníží. Všichni víme, že se to zvýší. 1800 vědců z celého světa řekli, nelžete. Nemáte jedinou studii. Přijďte se Štěpánem do televize. A on si tam veme svoje odborníky a vy si je vemte a vysvětlete nám, jestli ty emise CO2 jsou škodlivé a jak, v čem to je, my vám dáme konkrétní otázky. Nedokážete to jedno. Byl jsem na jedné konferenci, kde byl právě šéf odboru životního prostředí, musel odejít a všichni se mu vysmáli. Prostě to jsou bláboli. To není podložený ničím. Ale je to na 800 stránkách. Jo? To znamená, toto je naše energetická koncepce. Tato koncepce se prosazuje, bude stát na investicích, jak říkají, 1,5 bilionu korun z národních zdrojů a evropských, no ale my tam ty peníze musíme zaplatit. Jo, takže našich. Kromě toho 2 biliony vytáhnou z obyvatel a z průmyslu. Že 3,5 bilionu korun. A výsledek je, že tady nebude elektřina, protože ty fotovoltaika to nevyrobí, solární jako tepelný čerpadla, teď tady bude minimum, nikdo už je nechce. Jo? Takže co? Vodík je nesmysl totální, jako využitelnost není. Jádro se potáhne, ale jádro, jaderný elektrárny vám nemůžou pomoci k vyrovnávání toho kolísání ve výpadku výroby elektřiny. Z fotovoltaiky ne. Tam ty musí mít tento profil pořád stejně. To je základ jich. A jestliže byste to chtěl změnit, budete platit obrovský peníze a je to nepružný. U uhelných to můžete během dne.
u paroplynů během minut. Na to jsou dobrý, oni skutečně jako doplňkový zdroj. Ale nemůžou být tím základem se solárama. To je nejhorší koncepce, jaká kdy mohl kdo vymyslet. Jo? A tohle to se na nás řítí. A teď ty 3 biliony korun z nás dostanou v situaci, kdy teď se zadlužujeme nejrychlejším tempem na světě. Jako ten státní rozpočet minus 300 miliard už 4 roky. Bude to pokračovat minus 300 miliard korun. Bude to pokračovat dále. Nebude na splácení. Za rok, za dva banky řeknou Česká republiko, ale ty úroky, které tam máte, teď vy už nejste schopni ani zaplatit ty úroky. Když přece zatížíme obyvatelstvo a průmysl těma 2 bilionama. No tak a emisní povolenky z nás vytáhnou dalších 1,5 bilionu. Protože to, co nám přijde do těch našich národních a evropských, to je to, co my zaplatíme na emisních povolenkách a z toho nám část vrátí. Jo? To znamená, doplatíme na to zase. Tady je vidět, že na to není ani ekonomicky, že to je absolutně, to znamená, že za několik let tady dojde k bankrotu české ekonomiky, kdy banky řeknou, a my už vám nepůjčíme. Takže co ještě tady máte? To všechno si bereme. Všechny vaše domy, všechny vaše fabriky, všechno, co máte, si tady bereme, budete tady mít režim, kde my vám řekneme, co smíte dělat, kam smíte. No a Češi budou stát na ulici, nezaměstnaní, budou stát na ulici bez domu, protože díky tomuto Green Dealu budou platit čím dál víc, budou daně z tržní hodnoty nemovitostí, jo, pak teda si musíme napočítat ty ceny energie a pak si tam ještě musíme dát ty platby za ty emisní povolenky, které se budou uplatňovat na každý dům. Když tyhle několik vlivů si nasčítáte a k tomu, že máme největší inflaci, takže zdražování v celé Evropě už dlouhodobě, jo, že tempo výroby našeho průmyslu stále klesá, že jsme jako jediný stát, kde klesá ekonomika nebo roste něco kolem nuly. Všichni ostatní se topí v přebytku jako Poláci státního rozpočtu. Všechny státy, jenom my ne. Jo, takže když se to podíváme, jako dneska jsme byli právě na takovém zasedání, kde se řeklo, to zlé Maďarsko, které tak bojuje proti Evropské unii, dostane ze západu obrovské investice, protože tam budou mít nízké ceny energií. Protože to je důvěryhodná ekonomika, důvěryhodná politika. Kam jde investor? Kde je spolehlivé politické prostředí? To je tam zajištěno. Kde jsou nízké ceny energie a kde je relativně nízká cena práce? No takže jdou do Polska, jdou do Maďarska. Ale nikdo nejde do ČR, jestliže tady někdo ohlašuje nějakou investici. Tak z ní nebude žádný zisk. To je celkem jasný. A vždyť víme přece o tom, když se bavíme o tom, že by nás nějaké zahraniční investice mohly dostat z té krize, víme přeci o tom, jak to je. Tady ty cizí nadnárodní společnosti z nás vytáhnou 1 bilion korun ročně. Tím, že ty Lidly a všechny ty obchodní řetězce si účtujou extrémní marže v desítkách korun zemědělcům domácím našim dávají za jejich produkci korunu třeba, jo, a toto bez daní odvážej domů. V Polsku to dělají tak, že zdanějí. Ten, kdo chce vyvést ty peníze, dostane tak obrovský daně, že to nedělá. A investuje v Polsku. Teď je to tak jednoduché. Ale u nás ne. U nás necháme ten bilion takhle odplout každý rok v naší ekonomické situaci. Teď mi ještě řekněte, tu takové na závěr v této souvislosti, jak je to možné, že se takhle strašlivě zadlužujeme nejvíce na světě, když nám nejvíce na světě rostou daně a to, co z nás cucají, to je zase nejrychlejší tempo na světě. Jo? To znamená, že platíme stále více a více a přitom náš schodek se nezmenšuje a dramaticky narůstá. To nejde dohromady. Tady někdo dělá strašlivé věci, tady někdo likviduje stát a ekonomiku a její obyvatelstvo. To je naprosto prokazatelné a to, co říkám, že bychom to i jako to naše hnutí Hasan, bychom to prokázali, dokázali, já to podepíšu, garantuju, když se budeme chovat stejně jako okolní státy, tak se z toho dostaneme za 2 roky. Není problém, protože to, jak nás devastují, je tak obrovské,
že najít ty rezervy je velmi jednoduché. Jo, to není nic složitého, ale musí proto být podpora. A to je ten náš problém, že tady necháváme a volíme pořád ty samé lidi, kteří vždycky naslibují a pak dělají pravý opak, nezveřejňují pravdu a ti, kteří to říkají, tak vlastně ty odsuzují nebo dehonestují nebo minimálně nepouštějí do médií. Takže to je bohužel to hodnocení naší státní energetické koncepce a všech těch důsledků, protože to je nejhorší dokument, který kdy za existenci České republiky vznikl s naprosto devastujícími důsledky. Takže toto je moje poselství. No.